Takže čau, vítejte u nového videa. Dneska tady je Minecraft a doufám, že mě teda neukamenujete, že natáčím ten Minecraft, i když jsem říkal, že ho natáčet nebudu, ale mám prostě na něm poslední dobu hodně moc chuť a dlouho jsem ho nehrál, takže bych se chtěl podívat i na nové věci z 1.5, která už asi měsíc venku, ale to je jedno. Takže tak, založím na to teda nový kanál, nevím ještě jak se bude jmenovat. Uvidí se, na ten kanál bych chtěl teda primárně točit s Downgamem nějaký multiplayer, ale že tohle je první video, tak si zahrajeme, vlastně začneme novou sérii, vytvoříme si nový svět a bude to normální survival série bez jakýchkoliv módů a jakýchkoliv vylepšení, prostě normální vanilla Minecraft. Takže si to pojmenujeme třeba jogurt hraje Minecraft. Bude to samozřejmě survival a teďka se tady vybereme ano, tak to je všechno nastavený, jak to chci. Takže teď se nám vybuduje terén, doufám, že to pojede v pohodě, ale mělo by. Ne, to ne. Zimní biom. Ne, jak já ho nemám rád. 80 fps, pěkný. V pohodě, ale než začneme, tak jo, písek. On se to teďka bude trošku trhat, protože se bude generovat ten svět, ale mělo by to být v pohodě. Možná si pak stáhnu Optifine, ale to je jenom z jednoho jednoduchého důvodu. A ten zní, nebo spíš je, že tam v tom se dá nastavit multicore, nebo prostě více jader, aby bylo využito pro Minecraft. Vlastně normálně Minecraft jede jenom na jednom jádře, ale když to zapnete, tak máte vlastně jedno jádro vám táhne hru a druhý jádro vám vykresluje mapu. Tak. No, ale jelikož já mám 4 jádra, takže to můžu klidně použít. OK, takže nevím, proč tady kopu písek, ale mohli bychom si nakopat trošičku dřeva v tom lese. Já nechci moc sprintovat, protože si nechci vyplýtvat hnedka hlad. Jo, jinak mám santat, ten musím si to hnedka změnit, jak to dotočím. Jídlo. Sakra, nemám Optifine. No OK, doufám, že se vám tyhle videa budou líbit, doufám, že fakt jako nebudete na to nějak nadávat. Doufám, že se vám zavděčím Minecraftem. Nebudu Minecraft točit moc, budu se pořád zaměřovat na svůj hlavní kanál, na normální hry, to se nebojte, že bych vás ošidil. Minecraft budu jen tak dodatečně točit, když budu mít na to chuť a po většinu teda budu točit s tím Downgamem, už máme něco připraveného, takže teďka už jenom začít točit. OK, takže já nevím vůbec, co u toho komentovat, není to jako Black Ops, kde můžete komentovat ke gameplay, ale tak budu zase se to muset naučit, co jsem tady vůbec říkával. Minecraft už jsem netočil aspoň rok. No, rok to nebude. Ale takový půl rok to může i být, co jsem netočil Minecraft. A mezi tím, co jsem ho netočil, jsem ho hrál fakt jenom minimálně, takže asi nebudu moc vědět, jak se co tady ovládá. No, ovládá asi jo, ale nebudu vědět, jak se co craftí. Hlavně mi zase ti Minecraftoví, takový ti maniáci, kteří to hrají od rána do večera. Prosím, abyste mi nepsali komentáře typu Jogurte, ty jsi debil, ty to neumíš vykraftit, jo, zapomněl jsi tam kostičku, jo, a potom, no, tam jsi to nechal a jako mě to strašně štve, protože já jsem takový moc Minecraft. Samozřejmě já nemám nic proti vám, co hrajete Minecraft, mám maximálně něco proti těm, co píšou takový ty divný komentáře, takový ty dětičky. Au! Ale pokud budete psát normální komentáře, tak vám samozřejmě nic neudělám, ani vám nic psát nebudu. Teďka mám 70 fps, 80, to je pěkný. Tak, počkat, já bych si udělal víc teďka tohodle. Tak, a teďka si udělám krumpáč, lopatu a ještě sekiru.
meč potom ten udělám hned teďka, protože bych pak na něj zapomněl a neměl bych čím sekat příšerky. Takže uspořádám si to podle sebe, jak to mám rád zezadu. Ne, mám to rád. Ne, konec dovej si myslím, ne. Konec. Stop. Stup. Stup. Tak, myslím, že tohle bude takový nudný let's play, ale... Jinak, budu natáčet teda ten normální Minecraft, protože... Teda v singlu budu natáčet normální, nebo... Takhle. Sice možná to bude nuda, když to točí všichni teďka, ale jak se říká, nevím, 100 lidí to způsobí, 1000 lidí to způsobí. Nevím, prostě každý člověk to podá jinak, každý člověk tam komentuje něco jiného, každý člověk prostě zahraje něco jiného v tom Minecraftu, jo. A každý člověk to udělá něco jinak. A prostě potom už je to originální. Tak. Jinak můžete čekat tak typu 1 video do týdne z Minecraftu. Víc asi ani točit nebudu. To si myslím, že je tak akorát. Budu se spíš věnovat tomu normálnímu kanálu a normálnímu točení her. Takže tak. To by bylo. Tenhle díl bude taky informační, že jo. A jo, zabil jsem ty krávy, nejsem tak blbej. No to je málo. Potřebuji na pec 8. 8 polip prdel kosum. Ale jo, Pavel prdel. Seriously, zase ten lightning bug, teď to mám na maximum. Všetko, maximum. Tady je málo cobblestoneu. Ne, tady si nakopu, usmažím si to maso a můžeme se vydat chvilku ještě teďka do toho do cavky. A jelikož ten můj kanál nebude mít moc odběratelů, já ho teda asi hodím nějakou informačku na hlavní kanál, ale i tak prostě tam bude třeba 10 odběratelů, takže se vás asi ptát nebudu, kde se mám zabydlet, protože to jenom tak někdo jenom tak někdo tam si myslím, že už ještě nenapíše komentář. Takže se asi ubydlím v podzemí, protože tam mně to přijde jako takový nejlepší. Nevím proč, ale prostě se mi to nejvíc líbí podzemí. Mě to nějak přirostlo prostě k srdci a nevím proč. Máme uhlí, takže můžeme vypálit. Počkej, co jsem chtěl? Jo, maso. Máme akorát přesně na 4 masa a 4 iron ore. Tak, ale jak tam bude prodleva, když to budu brát a tak, takže tam budu muset dát ještě dřevo. Nevím, jestli teďka něco vidíte, ale lightning bych měl být... Jo, na bright. Dobrý. Tam je netopír, já je prostě tak nemám rád, já si jich vždycky leknu. Takže tak. Už bych se mohl napapínkat, ale ještě to asi nebude potřeba. No. Jasný, vy jste to fixli, ty vole. Fakt. Ty vole, já to tak miluju, že oni opraví něco, ale opraví to tak na půl, ty vole. Fakt. Super. Super. Hoši, vy jste borci. Úplně miluju, jak někdo rozdělá nějakou práci a má ji tak na půl hotovou. Plně to žeru. Tady by mohlo být uhlí. Potřebuju uhlí. Nic nevidíte, potřebuju uhlí. Tady je velký hovno. Ty vole, já se tady ztratím. Rychle pryč. Ono teďka mám 80 třeba FPS a pak to spadne na 50. Ale to je tím, že se ještě vykresluje mapa, protože teďka jsem teprve začal. Tu mapu se mi teprve teďka zapl, takže tak. Máme železo. Udělal bych si asi boty, protože železo ještě najdu a... Počkat, já mám uhlí, takže rychle. Nějaký 4 torčky z toho budou. Super, beru pec. Tady hodím jednu. Tady hodím druhou. Tak,
Tady hodím třetí. Tady hodím čtvrtou a už nemám nic. Hehe. Tak jak jsem kurva. Já se bojím. Počkejte. Půl 11. Jo. Půl 11. večer, tak proto asi se bojím, že jo. Tady natáčím o půl 11, takže se asi trošičku bojím a možná se připoseru u toho. Nevím, jak ten díl bude dlouhý, ale tak 20 do 20 minut by to tak mohlo být. Aspoň něco, nějaký ten armor, když už teda nic. A pojď. Zkus bouchnout. Zmetku. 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 Hehe, mám tě. Zombík by měl být v pohodě, ale tam je další creeproušek. Jo. Debil. On mi odkryl uhlíčko. Sorry, že tak řvu. Neměl bych tak řvat. Maminka už asi spí. To je jedno. To je jedno. Mám zavřený dveře tady z pokoje, takže pohoda. Vždycky mám zavřený dveře. No a teďka bych jsem to tu mohl trošku prosvětlit, když už mám pár... Ty jo, mě tak začal teďka bavit ten Minecraft. Já nevím, čím to je, ale... Asi měsíc jsem ho nehrál, dal jsem si s ním pauzu, protože mě jako fakt přestal bavit, vůbec mě to nebavilo. Ale teďka, jak vyšla 1.5, tak mě zase Minecraft začal bavit a zase mám do něj chuť. Teďka, když to natáčím, tak mě to fakt jako celkem dost baví. Takže tak. A já jenom doufám, že se to bude líbit i vám, protože to je vlastně hlavní účel, aby se to vám líbilo. Mě to baví natáčet, takže pak jenom je na vás, jestli se vám to bude líbit nebo nebude. Ještě teda nevím, jak se kanál bude jmenovat, to už vy teda asi víte, protože to video, pokud teda vyšlo, což si myslím, že vyšlo, tak vyšlo na ten kanál. Já ten kanál založím, vydám tam tohle video a asi až potom udělám nějakou tu informačku. Takže tak. Buď se to budeme jmenovat Die MC, jakože Down Game a Jogurt Minecraft, což bude náš společný kanál s Down Gamem. Jo, zní to tak prostě legračně. Daj mi ho do huby. Ne. No, a nebo se bude jmenovat Jogurt MC, jakože jogurt, jakože moje přezdívka, že jo, a MC jako Minecraft. Ale spíš bych se přikláněl k tomu Jogurt MC. Budem tam teda natáčet oba. No vlastně budu tam natáčet asi jenom já, protože Down Gameův internet je fakt na úrovni, kterou byste fakt nechtěli. Takže budu natáčet jen já, budu natáčet i s Down Gamem, ale vždycky to budu asi uploadovat já a vždycky to bude asi z mého pohledu, protože, jak říkám, Down Gameův internet byste nechtěli mít. Pokud vám řeknu, že stahuje maximálně, když už se daří 100 KB za vteřinu, tak byste se z toho pokakali. Já teda zeslabovat zvuky nemusím. Jo, mám easy, já už jsem jo, vlastně, to je blbost, jo. Protože mám vlastně přes DxStory a to rozděluje ty zvukové soubory. Ale nevím, proč to tu osvětluju, když se tady nechci stejně zabydlet. Chtěl bych se zabydlet někde jinde mimo tenhle biom, který je úplně na hovno. Který totálně nesnáším. Tak, tady dám torč. Takže ani poušť, ani ten zimní biom, já bych chtěl tamto. Je, do zadku. Yes, to je ono. Co to je? Tady jsou ty čarodejnice, nebo něco takového. Já už jsem to totiž... tady je prasátek, super. No ale teď ještě bych se chtěl asi tady nějak takhle barikádnout. Takhle, ano. A teď co? Nemám vlnu, takže mi to je k ničemu, takže jdu ven. Fuck.
Rychle nahoru, nahoru. Vůbec nevím, co to je, protože to přidali, myslím, že v 1.5. Já jsem teda nesledoval, jak říkám, Minecraft jsem nesledoval vůbec to dění asi... kotlík, crafting, houba v květináči. Pěkný, pěkný. Tak tohle bude zatím můj domek. No, na co tady dávám další crafting. To už... Počkat, tady bych si mohl dát pec. Hej, já si to z toho udělám domeček. Tak. Ty vole, já se bojím. Ty vole, to mi nedělejte. Co to je? To tam... Tady něco je? Velký hovno tady je. Tady nic není, ale... Ty vole, to byly zvuky, já jsem se málem posral. No ale chtěl jsem si udělat dveře, takže si je udělám. Udělám si dveře. Tak. Počkat, udělám si je asi takhle, jo. Ještě jsem ten Minecraft tak úplně nezapomněl a teďka si půjdu ještě pro svačinku. Výživno, svačino. To je parádní, jak teďka z prasete vám padne 100% vlastně, tam padá 1 až 3 toho masa. Jinak, kdo by chtěl, tak začal jsem akorát minulý týden nějak jsem začal hrát The West. Asi po roce, ne, blbost, to jsou aspoň 2 roky. Asi alespoň po 2 letech zase The West. Prostě starý dobrý časy, úplně mě to začalo nejvíc bavit, hraju to s downgamem. Úplně prostě luxusní hra, takže kdo by chtěl, tak přidejte se, hrajeme na Dakotě, můžeme vás pozvat i do města. Stačí jenom napsat, takže tak. Takže Dakota, The West, CZ a pozveme vás klidně do města, můžete s náma rozšiřovat město. Prostě všechno, může to být prostě super. Zahrajte si se mnou, se všema a budeme se zabávat. A já si myslím, že pro dnešní let's play už by to mohlo být všechno. První díl takový informativní. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr a komentář. Přijďte na ten The West. Určitě mi napište, jestli to má cenu točit nebo nemá. Doufám, že se těšíte na videa s downgamem. No a to je vlastně všechno. Doufám, že můj kanál novej podpoříte. Mějte se a počkat. A zatím čau. Čau. Čau.